Čau, vítejte u dalšího rychlého unboxingu. Dneska se podíváme na tuhletu bednu od Be Quiet, kterým tímhletím děkuju za to, že nám ji poslali do dnešního videa. Jedná se o jejich Dark Base Pro 901. Nevím, proč to ukazuju tady, když to nevidíte. Mělo by se jednat o jednu z jejich, pokud ne vůbec nejlepší, tak jednu z nejlepších beden, kterou vůbec nabízí. Je to bedna, která vás vyjde na nějakých 7 až 8 tisíc, počítejte spíš tak jako k těm 8. Ale měla by nabízet zase docela dobrý vlastnosti, který já jsem zatím v bedně nikdy neviděl, ale možná, že to je taky tím, že jsem zase až tak moc beden neměl. V balení máte, hele, polystyren. Ten už se dneska moc nevidí, ale jakoby velký, poctivý. Když jsem mluvil o tom, že by to měla být bedna, která má spoustu zajímavých, zvláštních, netypických vlastností. Příslušenství. Tím mám na mysli třeba to, že samotná bedna by měla podporovat i převrácený design desky. Převrátit není to samý jako rotovat. V první řadě, mimochodem, je to docela těžký, zhruba 16,3 kg. Tahle bedna totiž na sobě nebude mít zase tak moc plastů, což ji dělá nejenom jako těžkou, ale zároveň i poměrně drahou. Skla jsou odnímatelný pomocí šroubků, který tam zůstávají. Na zadním panelu najdete pěnu odhlučňovací plus tenhle ten rádoby jako filtr. Jedná se jenom o takovou jakousi mřížku, kterou bych očekával, že byste mohli využívat v moment, kdybyste chtěli obsadit všechny pozice na 3,5 palcový disky, kterých se můžete osadit až tuším asi 7. V základním stavu ta bedna přichází pouze se 2 pozicema na 3,5 palcový disky. 2 pozice na 2,5 palcový disky, co teď tak jako na první pohled vidím. 1 pozice na 5 a čtvrtky. Tohle je pro mě ohromně pozitivní změna po té 802, tuším, co to bylo. My jsme v tom jako něco stavěli, ale kdybych já za tu bednu utratil svoje prachy, tak bych byl naštvaný, protože to bylo asi za 5000 v podstatě plastový šasy. Tohle to je zhruba jako necelých 8000, ale jako... Dobře, tady nahoře je plast, ale jako zbytek je, tohle je kovový, tady všechno kovový. Dokonce i v prostoru na cable management, tyhle ty kanály jsou kovový, tohle je kovový, tady ty krytky jsou plastový, což dává smysl. 2 pozice na 3,5 palcový disky, víceméně neomezený prostor na zdroj. Do toho byste mohli pomalu zacouvat s vaším nákladňákem a ono by se to tam vešlo. V těchto součástkách najdete všechno potřebné, jako všechny šroubky, které jsou tady, distanční šroubky, hezky takhle pěkně oddělený, k tomu pak dostanete i tuhle tu pěknou plastovou krabičku, do které je pak můžete třídit. A dokonce tady vidím i nějaké příslušenství, u kterého nedokážu úplně přesně určit, k čemu je. A potom nějaký sucháče na svázání kabelů. Tohle je, prosím pěkně, takový kanálek, kterým vy můžete táhnout kabely ke grafické kartě a zároveň bude sloužit nejenom jako krytka, takže by to nemělo pak být vidět, ale hlavně to potom slouží i jako podpěra grafické karty, takže v zásadě cokoliv tam dáte, tak byste měli mít jak pořešený skrytí kabelů, tak pořešenou podporu grafické karty, aby se prostě nelámala. Tohle vypadá na tu 5 a čtvrtkovou pozici, která je integrovaná. Tohle, co to je? Jo, takhle, tohle je pro převrácený layouty a taky by se mělo jednat o držák grafické karty, nebo respektive jeho podporu. A tohle je krytka kabelů pro EATXový desky, který tahle bedna podporuje taky. Všechno je kovový. Jednou z fajnových věcí je dokonce i odnímatelný a vyměnitelný panel, a to jak horní, což nevím, jestli budu schopný vůbec udělat, protože to tam nějak jaksi drží a už mi to nefunguje. Ty panely, které můžete měnit, se nachází v tomto ohromném boxu. Tohle půjde dopředu, to je plastový, a potom vrchní panel, který má perforování. Wait, what? Vy si totiž můžete vybrat u toho vrchního a předního panelu, jestli budete volit spíš tichost, to znamená, že tyhle mříže mají v sobě odhlučňovací pěnu, anebo jestli budete spíš šahat po lepším toku vzduchu, tak jako touhletou mřížkou, anebo
cokoliv je tohle. V balení vám přijdou 4 Smartwings 4 PWM, 2 vepředu a 1 vzadu, což je fajn. Mimochodem ohromnou devízou téhle bedny je i to, že vy dopředu můžete dát ty ventilátory celkem 3 140, díky čemuž se tam vejde i ohromný vodní chlazení, právě 420 mm. Tenhle přední panel je velmi zajímavý tím, že na sobě má 4 USBčka a tam už bude záležet zejména na vaší základní desce, protože každý 2 USB trojky se rovnájí jednomu tomuto tlustému USB trojkovému internímu konektoru. Takže v případě, že vaše deska nemá 2, tak to máte pěkně blbý. Oni se prodávají i redukce z té USB trojky, alespoň na interní USB dvojku, aby ač třeba budete mít nižší rychlosti, jste stále mohli využívat všechny 4. Dál tam najdete oddělený 3,5 mm jack pro mikrofon a sluchátka, 10 gigabitový C-čko a samozřejmě zapínací tlačítko. Nevidím tu tlačítko na reset, což je zvláštní. A potom tam máte ovládání na rychlost ventilátorů a ARGB. Ta bedna si myslím, že za mě to má vyřešený velmi decentně. A to v tomhle proužku, který samozřejmě můžete vypnout, anebo si ho můžete nechat svítit jakoukoliv barvou budete chtít, případně kombinací, protože adresovatelný RGB můžete mít rozdělený do zón. Tak potom v tomhletom proužku je taky adresovatelný RGB, který je připojený tímhle konektorem. A dokonce i tady je právě už jednou zmíněná odhlučňovací pěna, nebo prostě nějaký odhlučňovací materiál. Vždycky, když říkám pěna, tak myslím prostě to odhlučnění tady. Jo, jasně. Takže žádný převrácený design, přátelé. Znamená to jenom to, že vy můžete mít buď to tenhle ten standardní, anebo ho jenom otočíte vzhůru nohama, jestli dobře koukám. Tomu bych neříkal inverted design. 2000 years later. Uběhl nějaký čas, jak si můžete všimnout, tak se mně povedlo tu bednu nějak víc rozebrat. Jak jsem původně říkal, jedná se spíš ne jako, že by se dala vzít tahle část a mohla by se přesunout na druhou stranu. Nicméně jedná se opravdu jenom prostě o přetočení, nevím, jestli bych tomu fakt říkal inverted, spíš ne. Podařilo se mi dostat konečně ven i ten vrchní panel, což bylo jako kdyby jednodušší, ale měl jsem strach, abych něco neurval a bylo to takový zvláštní, takže těžko říct, co tam bylo špatně. Každopádně tenhle perforovaný mesh, myslel jsem si, že jsem na to přišel, ale očividně to byla lež. Každopádně, když už si kupujete Be Quiet bednu, tak bych alespoň pevně doufal, že to je z toho důvodu, že chcete absolutní ticho! Výběrové ticho so zárukou. Získá ho ten, kdo koupí Be Quiet. Upřímně mám docela strach o to, abych to jako nerozbil. Ale to už se potom jenom vezme, dá se to nahoru, nasadí se to a zacvakne. Bup, bup, bup. Jedna z výborných věcí je ta, že ta bedna je v zásadě symetrická, až teda na to, že nemůžete převrátit tenhle kryt zdroje, nemůžete převrátit právě z druhé strany, kde jsou sáňky pro pevné disky, ale jinak spousta těch věcí, včetně třeba tohodle toho podpůrného sloupku, který byl umístěn v této části, ten můžete normálně vzít a přesunout ho ze zadu takhle dopředu, pak jako ho musíte adekvátně k tomu otočit a napozicovat a přišroubovat, ale všechny ty otvory k tomu jsou uspůsobený, což je fajn. Já na druhou stranu tím, jak je tohle velmi specifický, mám ohromnou chuť v tom postavit počítač na hlavním kanále. Budu hrozně rád, když mi dáte do komentářů vědět, jestli byste tohle chtěli vidět. My máme ohromný problémy s tím, že všechny kompy mají součástky na pravý straně. My když ten komp bychom chtěli dát sem, aby byl hezky vidět na kameru, tak to prostě bude blbý. Je to zajímavá bedna a pokud vás zajímá, kam jdou všechny ty peníze, můžu vás ujistit, že jdou do absolutně přehnaného inženýrství této bedny. Protože nejenom, že máte takový ty zvláštní pacičky, jak jsem vám ukazoval na začátku videa, které se připojí na kontaktní plošky ohledně ARGB, abyste si potom mohli nastavit z druhé strany tento pásek svítící. Nicméně to samé máte i u toho předního panelu s ventilátory, které se připojují těmito 4 piny, které jsou schované pod panelem
pro přední porty. Tohle se prostě zapojí do nějakého dalšího rozbočovače ventilátorů, který, abych pravdu řekl, jsem neměl ještě úplně to štěstí najít. Je tady takhle vzadu. To znamená, že vy úplně to samý, jako byste udělali u ventilátorů na předku, kdybyste vyvedli jenom ty ventilátory sem nahoru, kabely myslím, tak to samé můžete udělat nahoře, protože ten kontroler je tady. Díky čemuž vy nemusíte řešit to, jak ty kabely provedete tady, ale máte dva separátní rozbočovače, které jsou vyhrazené přímo pro jednotlivé zóny, tudíž na základě toho vám stačí mít na základní desce pouze tři konektory pro ventilátory, díky čemuž vy je budete moct separátně ovládat, to znamená tři kvůli tomu, že hele, jedna zóna nahoře, jedna zóna vepředu a potom výfuk zezadu. Což je za mě, když nad tím takhle jako zpětně přemýšlím, úplně absolutně geniální myšlenka. Spousta výrobců se snaží teďka přesouvat k tomu, abyste měli takový ty hot swappable ventilátory, který jenom kliknete do sebe a už jsou propojený, což je super koncept. Dokonce bych ho upřednostnil podstatně víc než tohle. Nicméně v případě, že se výrobce snaží vám udělat a zpříjemnit cable management tímhle způsobem, tak musím říct, že to kvituju a jako velmi, velmi cením. V té 802 jsem to jako úplně dělat stavět nechtěl, protože to jako nebylo úplně super. Nicméně v tomhle tom to udělám mile, mile rád. Tahle bedna si to fakt zaslouží. Jakože je to hustý. Nevím, jestli to je bedna, jako která by stála za nějakých těch 7000, ale jak říkám, ten koncept je tak neuvěřitelně super, že to jako chci nějak. Pokud bylo dobrý i tohle video, já budu rád, když na něj dáte like, případně se přihlásíte k odběru, aby vám už žádný další takovýhle hloubkový unboxing už neunikl. To je z mojí strany pro dnešek naprosto všechno. Díky moc všem připojeným legendám a já se na vás budu těšit, ať už tady, tak třeba na hlavním kanále. Mějte se krásně a zatím páčko.